Stejně jako předchozí tři díly, tak i ohnivý pohár si zaslouží video tohoto typu. No vlastně si ho v rámci této série zatím zaslouží ze všech nejvíc. Ve čtvrtém filmu už totiž najdeme mnoho vynechaných momentů, které čtenáři dobře znají. Dnešní díl se proto snaží zobrazit především momenty z knihy, které ve filmu nebyly vůbec, a tak i když v celém průběhu bylo mnoho pasáží, které byly jinak, jako třeba že žaberník přinesl Harrymu Dobby a ne Neville, budu upřednostňovat kapitoly, které diváci nemohou večer vidět v televizi nebo kdekoliv jinde. Už předem říkám, že jsem se rozhodl vynechat z videa samotný plán Lorda Voldemorta a Skrka Juniora. Čtvrtý díl by si zasloužil samostatné video, kdyby měl být plán popsán od začátku do konce, takže toho se tu nedočkáte. Prostě toho tam chybí tolik, že zkracovat to do jednoho bodu tohoto videa si myslím, že by bylo neúctivé. Ze stejného důvodu vynechávám i skřítku Vinky, které jsem věnoval část jednoho z předešlých videí. A když nebudeme mluvit o celém komplexním pokusu o zabití Harryho Pottera a návratu pána zla, nemyslím, že je vhodné ji sem zařazovat. I tak se ale tohoto plánu okrajově dotkneme, ale jen v drobnější podobě a jen v jednom bodě dnešní magické sedmičky. Zničený obývací pokoj Dursleyových. Doposud jsme v každém filmu dostali alespoň ochutnávku Harryho života u Dursleyových. V ohnivém poháru nikoliv. A přitom se Harrymu pochopitelně znepokojivý sen ze začátku příběhu zdál v jeho ložnici v domě číslo 4 na Zobí ulici. Bylo to také po dlouhé době, co ho bolala jizva. Mimo toho ale trápily i jiné věci. Dudley držel dietu, kterou musela trpět celá rodina, a navíc už se nemohl dočkat, až se konečně vypraví do Doupěte a pak na mistrovství světa ve Fanverpálu. Byl tak velmi potěšen zprávou od Rona Weasleyho, že si ho brzy vyzvednou společně s otcem a bratry. Harry však trochu pozapomněl na to, jak kouzelníci obvykle cestují, a tak v neděli, kdy měli přijet, si uvědomil, že autem to rozhodně nebude. Najednou všichni Dursleyovi vystartovali se zděšením ze svých míst v obývacím pokoji. Ze zabedněného krbu s elektrickým ohništěm, ten tak zůstal od návalu dopisů v prvním díle, se najednou ozývalo bouchání a hlasy. Pan Weasley totiž nechal na krátký čas tento krb připojit k letaxové síti, a tak se do něj postupně přemísťovali on, Ron, Fred i George, kteří se tam pochopitelně jen těžko vešli. Pan Weasley tak situaci vyřešil jednoduše. Kouzlem rozbořil barikádu před nimi. To samozřejmě Dursleyovi neuvěřitelně zděsilo a rozlobilo, jakýsi chlap jim právě rozbořil polovinou býváku. Všude bylo plno prachu, to ale Weasleyovým nezabránilo, aby Harryho připravili na cestu. Arthur se snažil alespoň o nějakou konverzaci, Dursleyovi ale tak nějak nemohli překousnout to, co se právě stalo, a Dudley navíc měl z rudovlasých hostů téměř panickou hrůzu. Ti ale naštěstí poměrně rychle opouštěli obývací pokoj pomocí letaxu a navíc měl pan Weasley samozřejmě v plánu vše dát do pořádku. Snad by situace přinejmenším nevygradovala, kdyby dvojčata naschvál neupustila jednu ze svých kouzelných karamel. Věděla, že Dudley drží dietu a okamžitě ji sní, pokud ji najde. Bohužel přívlastek této laskominy byl jazyk jako jelito, a tak Harryho bratránek velmi rychle zjistil, co taková karamela dokáže. Naštěstí i tohle byl pan Weasley schopen dát do pořádku. Potom to ale Dursleyovi jistě nezískali z kouzel alespoň o trochu lepší dojem. Finále mistrovství světa ve Fanverpálu. Když jsem při sledování filmu zjistil, že samotný zápas byl vynechán, dost mě to zklamalo. Obzvlášť, když nám byl ukázán kemp a pak je samotný stadion. Finále a jeho průběh si ale můžeme pouze přečíst. Nastoupili proti sobě Irsko a Bulharsko. Irové v zelených barvách byly jasnými favority. Jedinou extrémní silou na straně soupeře byl mladý chytač Krum, který byl dost možná nejlepším hráčem této pozice na světě. Před zápasem si navíc diváci užili program maskotu, tedy leprikónů rozhazujících zlato, a přenádherných víl, které nejednomu fanouškovi zamotali hlavu tak, že se odhodlal, že na poslední chvíli začne fandit Bulharsku. To poblouzení samozřejmě brzy skončilo a tak už mohli sledovat nástup hráčů. Za Bulharsko Dimitrov, Ivanovová, Zograf, Levsky, Vulčanov, Volkov a Krum. Všichni v ohnivě červených kabátech. Irsko v zeleném vyrazilo v uskupení Connolly, Ryan, Troy, Malitová, Morenová, Quigley a Lynch. Poslední zmiňovaní v obou týmech byli pochopitelně chytači. Rozhodčím zápasu byl předseda Mezinárodního fanfarpálového svazu Hassan Mustafa z Egypta a ten také posléze hvizdem do píšťalky odstartoval zápas. V něm mělo hned z počátku navrch Irsko, které se brzy ujalo vedení 30-0, což rozvířilo emoce v řadách fanoušků, ale i maskotu mužstev. Najednou však diváci upřeli zrak na Lynche a Kruma, kteří se střemhlavě řítili k zemi. Jen jeden z nich ale vyrovnal a irský letec se rozbil o zem.
Ani jeden z nich ale Zlatanku neviděli. Krum pouze vytáhl takzvanou vronského fintu, kterou přesvědčil soupeře, že letí za třepetajícím míčkem a docílil tím jeho zranění. Lynch však po oddechovém čase pokračoval v zápase. Kromě tohoto momentu však jednoznačně vítězilo Irsko. Dostalo se až na skóre 130-10 a jelikož vztah Bulharů, jejich fanoušků a maskotů narůstal, velmi rychle si zkomplikovali zápas několika trestnými stříleními, nařízenými proti ním. Za stavu 170-10 se však Krum, který předtím schytal zásah do hlavy a tekla mu krev, rozletěl opět k zemi společně s Lynchem. A opět to byl on, kdo led vyrovnal. A opět to byl Lynch, kdo skončil na zemi. Zápas tak skončil 170-160 pro Irsko. Krum ho chtěl ukončit po svém, věděl, že nemají šanci otočit výsledek a takhle ho aspoň kosmeticky upravil na přijatelný. Sázka Výsliových. Tento moment souvisí přímo se zmiňovaným zápasem. Těsně před ním se totiž dvojčata, vlastně s celou skupinou vedenou panem Výslim, setkala s Ludem Pitlounem, předsedou odboru kouzelnických her a sportu, který zápas komentoval. Ten posléze působil i v rámci turnaje tří kouzelníků jako porotce. Kromě toho byl ale i vášnivý sázkař a tak přijmul i 37 galónů, 15 srpců a 3 svrčky, za které dvojčata vsadila, že Krum chytí zlatonku, ovšem Irsko bude vítězem zápasu. Jak už jsme si mohli výše přečíst, skutečně tomu tak bylo a na tohle byl samozřejmě skvělý kurz. Pro dvojčata to navíc mohla být životní výhra, peníze potřebovala na rozjezd jejich podniků s šertovnými předměty. O to nepříjemnější bylo překvapení, které je potkalo. Pitloun jim sice výhru vyplatil, ale v leprekonském zlatě, které je pouze dočasné a bezcenné. Dvojčata tak celý rok, kdy Ludo působil jako porotce turnaje, měla snahu tuto situaci vyřešit. Ani ona ale nemohla tušit, že Pitloun dluží mnoho peněz, právě kvůli sázkám, a tak jedinou jeho nadějí bylo, že Harry vyhraje turnaj, na což vsadil neskutečnou sumu, aby se zachránil před skřety. A tak na dopisy a ani osobní setkání nereagoval, dokonce se k ním posléze choval velmi hnusně a tak Fred a George začali ztrácet naději, že je peníze kdy uvidí. Ani to všechno, co se za rok stalo, mu nakonec nepomohlo, jelikož skřeti byli podobně vypočítaví jako on. Jelikož první podle pravidel skončili Harry i Cedric, na což si Ludo nevsadil, musel prchnout a dvojčata tak od něj peníze nikdy neviděla. Obchod ale nakonec rozjela díky Harrymu, který jim věnoval svých 1000 galeonů za výhru v turnaji, které předtím odmítli manželé Digoryovi. Skrk na Bobertově plánku. Když Harry opouštěl koupelnu prefektu, byl spokojený, že odhalil vzkaz ukrytý ve vejci. Když však pohledl na Bobertův plánek, něco ho velmi zaujalo. Ve Snapeově kabinetu se totiž právě pohybovala tečka s popisem Bartemius Skrk. Skrk už se několik týdnů neukázal. Věřilo se, že je nemocný, že nemůže vykonávat funkci porotce v turnaji, ba dokonce ani pracovat, a najednou se měl objevit ve sklepení hradu. Harryho zvědavost ho donutila vyrazit tím směrem. A potom, když v polovině schodiště vůbec nemyslel na to, co dělá, soustředěný jen na podivné chování pana Skrka, probořil se nečekaně o ním záludným schodem, který Neville pokaždé zapomněl přeskočit. Zapadl do otvoru a vejce, které vláčil sebou, se odkutálelo s řinčením dolů. Navíc se otevřelo a začalo ječet. Z Harryho téměř spadl i neviditelný plášť, ale bohužel mu hlavně vyklouzl Pobertův plánek z ruky. Když tak jako první k místu dorazil Filch, měl velký strach, že o takto drahocenou věc přijde. Co víc, objeví ji právě školník, protože ji nestihl zakrýt slovy neplecha ukončena. Filch naštěstí jako prvního podezříval odvěkého nepřítele, tedy strašidlo protivu. Ovšem s vejcem se vypravil po schodech nahoru a už se blížil k Harrymu. Najednou se ale objevil i Snape, což Harryho vůbec nepotěšilo. Ten také zjistil, že jeho kabinet někdo prohlížel. Naštěstí se objevil i Moody, který svým okem mohl prohlédnout Harryho plášť. A tak právě on nakonec dostal do rukou plánek, když ho totiž Snape chtěl sebrat, Harry zuřivě na Alastora gestikuloval, aby to nedovolil. Snape už tušil, že za všem může Potter. Neměl to ale jak dokázat. Harry ho neviděl a nestihl ho nahmatat dřív, než ho Moody rozhodil svými řečmi. Moody pak po odchodu Snape a Filche vytáhl Harryho i z jeho pasti. Následně mu mladý Potter popsal a prozradil, že na plánku viděl Skrka. Samozřejmě Skrk junior, který se za Moodyho pomocí mnoholičného lektora vydával, byl právě ten, kdo procházel Snapeův kabinet kvůli surovinám. Nemohl tak dovolit, aby plánek Potter měl a pochopil, že se mimo kabinet Moody vůbec nepohybuje. Byl zavřený v truhle. Navíc tím získal skvělou zbraň, která se hned v dalším bodě ukázala jako klíčová. Zmatený pan Skrk v bradavicích. Z filmu si dost možná vybavíte moment, kdy Harry prochází lesem a na zemi objeví mrtvého pana Skrka. K tomu ale v knize vůbec nedojde a jeho smrt je odhalena až v závěru příběhu.
Ono chování pana Skrka bylo dosti podivné už delší dobu, a když pak přestal na turné jezdit úplně, bylo to Harrymu velmi podezřelé. Něco obzvlášť zvláštního však zahlédl společně s Krumem. Ten si ho po prohlídce bludiště před třetím úkolem vzal stranou k lesu, aby probral jeho údajný vztah s Hermionou. Jejich debatu však narušil právě Skrk. Vypadalo to, že už je několik dnů na cestě, byl zarostlý, špinavý, oblečení měl potrhané a najednou se vypotácel z lesa. Když ho však Harry oslovil, vykřikoval povětšinou jen nesmysly, vypadalo to, že má pocit, že je na ministerstvu a baví se s ostatními pracovníky. Z ničeho nic však procitl a chtěl mluvit s Brumbálem. Volal, že udělal hroznou hloupost, že vše je jeho vina. Z toho samozřejmě Harry ani Krum nemohli vyčíst, o co jde. Skrk měl pochopitelně na mysli, že osvobodil syna z Azkabanu, že za ním přišel pán zla a že právě teď je v běhu plán na odstranění Harryho Pottera a právě proto utekl od věznitelů, byť ho to stálo obrovskou vůli a úsilí. Chlapci však nebyli schopni z něj dostat nic kloudného, byl pod vlivem silné kletby Imperius, které se právě snažil zdorovat. Harry nakonec vyrazil do hradu, aby někoho přivedl a Kruma nechal hlídat pološíleného Bártyho. Když však dorazil i s ředitelem zpět, Krum ležel omráčený na zemi a Skrk byl pryč. To, že ho zabil jeho vlastní syn, přestraný za Moodyho, to my dobře víme. Ten díky Pobertovu plánku, který získal od Harryho, což jste mohli slyšet v předchozím bodě, sledoval svého otce a když zjistil, že odešel Harry, před kterým se nemohl o nic pokusit, vyrazil, omráčil Kruma a svého otce zabil. Proměnil jej v kost a zakopal ho do Hagridova záhonu. Kdo ví, jak by to dopadlo, kdyby ředitel ke Skrkovi dorazil včas. Podoba bludiště. Je potřeba říci, že každý úkol byl alespoň částečně pozměněn. Největší rozdíl ovšem jednoznačně zaznamenalo bludiště, které je ve filmu pouze obyčejný labirint živého plotu, který tedy umí ožít, ale to je tak všechno. Naproti tomu se v knižním originále v bludišti pohybovalo mnoho různých nástrah, které měly šampionům zkomplikovat cestu do středu k poháru tří kouzelníků. A určitě ani o všech nevíme, protože ne na všechny jsme narazili během čtení. Bludiště vyrostlo v prostorách Fanfrpálového hřiště a šampioni byli do něj postupně vpouštěni. První vyrazili Harry s Cedricem. Potter využil kouzlo, který mu hůlka odhalila polohu světových stran a vyrazil. Po chvíli se střetl s Cedricem, který právě narazil na třaskavé skvorejše a honem vybral jinou cestu. Harry pak došel za zatáčku a tam se před ním tyčil Muskomor. Tedy vlastně byl to obyčejný bubák. Kouzlo Ridiculus zabralo a Harry měl cestu volnou. Ne na dlouho. Před ním se najednou znášela podivná mlha. Pokusil se ji odstranit kouzlem Reducto, ale nic se nestalo. Zhluboka se tedy nadechl a proběhl kouzelnou mlhou. Najednou se svět převrátil vzhůru nohama, Harry z koprnilí vysel hlavou dolů. Když se ale po chvíli přemýšlení odvážil udělat krok, najednou bylo vše při starém a mohl pokračovat. Trochu bloudil, několikrát špatně zahnul a také narazil na skvorejše, před kterými raději prchnul. Pak ale narazil na něco hrůznějšího. Na Cedrica a Kruma. Bulharský šampion však po bradavickém vyslal kletbu Cruciatus, která se nepromíjí. Samozřejmě to udělal pod vlivem kletby Imperius, to ale Harry ani Cedric netušili. Harry Cedricovi pomohlo a poté se rozdělili. Pak narazil na tvora, kterého předtím nikdy nepotkal a viděl ho jen na obrázku, na Sfingu. Ta mu prozradila, že hlídá přímou cestu k poháru, avšak aby mohl projít, musí správně odpovědět na její hádanku. Nejdřív si vzpomeň, kdo nejvíc se ho nosí. A i když pozbil čárku, se jako duha skví. Hned na to doprostřed to slůvko najít zkus, na které zastaví koně a pak i vůz. Nakonec poslouží ti jediná slabika. Když zbledne velká hvězda, zůstane hvězdinka. Spoj ty tři navzájem a zvíš, zda dál smíš jít. Kterého z živých tvorů bys nechtěl políbit? Pokud by však neuhodl, Sfinga na něj zaútočí. Měl ale také možnost prostě odejít a vybrat si jinou cestu. Harry zapojil mozkové závity a posléze řešení odhalil. Pak už měl na dosah pohár, jenže se před něj vyřítil Cedric a vypadalo to, že zvítězí. Z ničeho nic se objevil veliký pavouk, který Cedrica napadl. Harry mohl sám a jistě zvítězit. Rozhodl se ale Cedricovi pomoci a poté se oba společně chopili poháru. Co se stalo, pak jistě všichni víte. Rita Holoubková. Ve sklenici, novinářka, která publikovala v denní Věžci, mnoho z nás jistě štvala, nejen ve filmu, ale i v knižní předloze.
Tam také napáchala ještě více nepříjemností a nebyl to jen Harry, který jejími fabulacemi trpěl. Poprvé se ve škole objevila ještě před turnajem. Místo toho, aby věnovala svůj čas celému soutěžení a všem účastníkům, své články zaměřovala na Harryho, čímž ještě prohlubovala nenávist k němu, která se vyrojila poté, co se nečekaně objevil jako čtvrtý šampion. Nejhůře to nesli studenti Mrzimoru, kteří byli přímo nadšeni, že bradavický šampion Cedric Diggory vzešel z jejich koleje. To ale z rytiny strany nebylo rozhodně všechno. Postupně se tak začaly objevovat články o Harryho milostném vztahu s kamarádkou Hermionou, později to rozšířila na milostný trojúhelník s Viktorem Krumem. Publikovala článek, ve kterém uvedla, že Hagrid je napůl obr, čímž mu zásadně znepříjemnila život a práci ve škole. A to vše završila s pochybňováním Harryho příčetnosti. V průběhu roku Harry trpěl bolestmi v jizvě, nepříjemnými sny o Lord Voldemortovi a to všechno teď dopisovatelka Denního věžce otočila proti němu. Jak o tom všem ale mohla vědět? Po jednom z článků měla zakázaný vstup na pozemky. V jeden moment ale její články ustaly. Proč? To se Harry dozvěděl až ve vlaku domů po nešťastném konci turnaje. Hermiona totiž z brašny vytáhla sklenici zalitou voskem. V ní se pohyboval bachratý zelený brouk. Herita, ta totiž byla neregistrovaný zvěromák a v této podobě získávala informace ze školy. Hermiona ji ale ministerstvu neprozradila. Neregistrovat se jako zvěromák je trestné. Za to, že to neudělá, už neměla psát žádné články, které by mohly jí nebo přátelům ubližovat. V dalším roce pak napsala jeden článek, který naopak nešel moc přes prsty jí, právě proto, že musela psát tak, jak chtěla Hermiona a to, co Harry opravdu chtěl světu sdělit. Já doufám, že se vám dnešní díl Magické sedmičky líbil a pokud ano, tak budu velmi rád, když dáte like a případně odběr tomuto kanálu. Vím, že zrovna tento díl je plný momentů, které prostě by se daly do tohoto videa zařadit. Já jsem prostě vybral nějakých 7, které mně se tak nějak zdály jako vhodné, ale určitě bychom mohli jmenovat prostě XX dalších, třeba já nevím, jak Barty Skrk zkoušel kletby na studentech, setkání Harryho se Siriusem a prostě další a další věci. To všechno můžeme probrat dole v komentářích a budu rád, když to tam zmíníte. Teď už se s vámi loučím a doufám, že se společně uvidíme u dalšího dílu Magické sedmičky, Potrovy hodinky nebo jiného videa na tomto kanále. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel. Kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, kdo si zvolí temnou stranu, skončí v Azkabánu. Hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, hej, hej, bradavice, škola, čar a kouzel.